I testing, Chudák Bender. exporting. Máme přátelům říct, že je blázený. Co se stalo s Benderem? Je blázník. Video. Oni mají ve Cvokhausu lázně? Přátelé, všeho zanechte. V tom šejkru je jídlo. iPhone Můžete mi prosím on už YouTube. sundat ten obojek? Pořád máš styk? Ne. Au! Dá to ráno, i když zalžeš. Ticho všichni, právě začínají zprávy. A když se já, 165letý stařec, nebudu koukat, tak kdo jiný? Naštěstí byl zázračný mluvící kůň zachráněn a v bezpečí navrácen zpět na jatka. Nyní k méně stupidní části zpravodajství. Cena paliva dnes dosáhla maxima vinou úbytku zásob temné hmoty. Dnes si náš Morbo chvilku poseděl s mámou, ředitelkou společnosti Mámin přátelský nadnárodní energetický koncern. Hlásí se Morbo Anihilátor. Sedím na lahodném čaji v tomhletom falešném obývacím pokoji. Díky, že jste přišla, mámo. Velice ráda, cukroušku. Mámo, vy ovládáte všechna světová naleziště temné hmoty. Proč jsou její ceny tak vysoko? Ano, je to hrozné, vidíte. Ta temná hmota je dneska tak vzácná. Ale věřte mi, že my vytěžíme každé ložisko zlů na matičky země, i kdybych měla přijít úplně na bube. Když proděláváte, jak jste mohla vykázat rekordní zisky za toto čtvrtletí? Vypadáte pohuble. Nedáte si moje slavné ořechové cukroví. Morbo by neměl. Už takhle má své gargantuovské čelo obrovské. Ale co? Snad bych mohl 1 nebo 2 strestat. And this is my account. Záleží lidem na bohatých See you. nalezištích temné hmoty.